že třeba tohle, kdy zase už je vnitřek, dva kabáty. Vnitřek je zase vojenská vložka do kabátu za 60, cena asi 50 korun. Kdy chceší se to vzít a na tohle se, je to taky zase historicky doložené, že se takhle dělalo, oni to dělali třeba z 8 až 10 vrstev té látky, záleží se na hrubosti, mě stále stačí třeba 4, jo, pořád jsme trošku nalehko, navrství se to na sebe, prošije se to, už je to zase hrubší, tohle už tlumí, jo, tohle už se dá použít jako lehká zbroj, jo, kdy všichni... Si nepřivezete z bitvy prostě žádnou modřinu. Nebo teda žádný velký. No, ale, po třech můžu svědomí, myslím, že my tady všichni můžeme svědomitě říct, že po třech, čtyřech letech, kdy ty prošívky a takhle jsou standard, tak nechápeme, jak tehdy jsme prostě mohli jako dělat, jo, jezdit bez toho, vlastně košile, meče z hokejky a hurá trada. Takže poslední těch bitev samozřejmě pořádější. Člověk si vždycky říká na to lepší. No, přesně tak. Jo, takže když mám vlastně tohle, tohle se v podstatě dá taky už brát jako nějaký takový základ pro zbroj. Tak a přejdeme, jo. Jedna z verzí potom, jak se ještě trošku obrnit, když už se teď dostáváme, jo, takhle když přijede na bitvu, je to fajn, super, lehký skřet, jo, kdy vlastně už nemá jenom tu košili, má nějaké kalhoty, jo, hodíme si nějaký opasek. Máš opasek? No, opasek, ale přijde přes prošivku potom. Jo. Takže máme nějaký takže v tom základu vy jste prostě ideální základ třetí armády. Na lehko, vy vydržíte běhat celou bitvu a těch pár modřin ještě... Pracovní doba 2 týdny, náklady asi 500. Jo, a je to v podstatě základní kostým, s kterým se dá jezdit, člověk ho může vzít v podstatě na jakoukoliv i na tu nejvyšší akci, jo. Splňuje to vlastně veškeré standardy, které se aktuálně požadují na většině těch akcí. Jo, samozřejmě není to žádný jako že nějaký obrovský fašismus nebo takhle. Pořád se snažíme hodit těch nováčků. Jo, nezažil jsem nikoho, za kým by nějaký nováček přišel s nějakou prostě o nějakou radu nebo něco s nějakou otázkou, jako že by mu neodpověděl nebo neporadil, jo. My si potřebujeme se zásobit jako nějakou mladší generací a nás taky na fuku čeká ten důchod. Dvardnický samozřejmě. Přesně. Opravdu nejstarší lidi na akcích mají 31, 33 let teďka. A to je ta úplně první vlna, která to vlastně rozlišila. Tak, a když už teda potom chci zvládnout nějakého lepšího bojovníka, který mi třeba něco vydrží a nemusí se bát, že tam už to bude hodně bolet a do toho už asi nejdu, tak si uděláme prošívku. Jo, tady tohle je třeba taková sranda prošívka, která je vyřešená tak, že to, popiš si to, ty jsi to dělal. Je to úplně jednoduché. Jak říkal Šmudla, že se dají prostě vzít 4 až 8 vrstev látky a postupně to prošít, tak variantou číslo 2 je to výcpa. Jo, užijete takhle, jak má užijete ty tunely, tak to uděláte jenom ze 2 vrstev látky a mezi to něco nacpete. Cokoliv samozřejmě používáme dneska, ale je to doložené tak, že to vyspávalo ovčí vlnu. Prostě našekráte rozstřelenou ovčí vlnu a samozřejmě po nějakém brání a křištění a jenom to tam prostě vezmete dlouhou tyčku a postupně to do toho natlačíte. Takže vám vzniknou takové... Takový Michelin. Tady to. Prošitnou. No, vzniknou vám takové vyspávané tunely, máte na sobě 3 cm tlusté naducané vlny a přitom díky tomu přerušení to není ani tak potom těžké. Jo, vypadáte sice trošku jako Michelin, ale jako základní ochrana je to úplně... Navíc je to doložené. Za malo peněz nejvíc muziky vlastně. V podstatě na funkci dřeváren absolutně nejlepší zbroj, kterou člověk může mít, protože z toho poměru cena, výkon a váha, jo, jak dlouho s tom člověk odběhá, i vlastně ta nějaká ta pohyblivost, ta prošívka je to ideální. A člověk i vypadá jako voják. Přiznejme si to, nejsme všichni dvoumetroví, prostě namakaní ramena ti chlapci, takže prostě člověk v tom vypadá i trošku větší, jo. Ale člověk se podívá a vidí armádu. Kvalita probíhala časem a na druhou stranu se to používalo... Od 5. století nebo i díl, jako až do 13. Nejpoužívanější zbroj, vlastně, která vydržela celou dobu. Od starověku, co to stalo? A v podstatě je to základ na všechno. Varianta samozřejmě, varianta je více, používá se třeba, že se do těch tunelů, místo vlny, někdo tam třeba zašívá provazy. Dá se použít prostě konopné lano, ale to vás opravdu ochrání před sekem prostě vysvětou železnou zbraní.
jsem viděl v roce, který tam spolu ručníky, protože teď nevím. Můžou být ručníky nějaké látky. Můžou být ručníky. Můžou být ručníky na vanu starý bordel, prostě... Co největší chůba. Třeba nějaký přehoz přes gauč. Jo, je to zašité rovnit z té prošivce a tlumí to jako ta vlna. Jo, nebo já tady v tom mám zašitý třeba jejko, takový zátěžový koberec. To, co je tady. Jo, z toho se kdysi vyráběly zbraně, teďka se to, zbraní se to posunulo, ale tlumí to úplně ideálně a váhu to nemá skoro žádnou. Už zbraně se posunulo. Některý. Pokud chcete používat jakoukoliv další zbroj, kterou vlastně chcete nastavit na tu svoji prošívku, protože ona je fajn, ona chrání před úderem. Pro nás jako dřevárník je to dostačující, ale historicky ono to si ochránilo před úderem, ale ne před ostřím té zbraně. No, to člověk potom potřebuje nějaký odolnější materiál, který no, vlastně zachrání život. Když jsme tady, tak v podstatě tady už se pohybujeme v rámci i třeba nějakých takových potom těch bonusů, jo, že vlastně ten člověk z toho více vydrží. Jo, dostane víc životu na té akci vlastně. Tak, když to potom chceme ještě dál zesílit, tak tady máme třeba takové kožené krzno. Sobotu. Jo, ta tady jako varianta. Jo, v podstatě zase základ je kus žiněnky. Teď nevím jak tady, my už jsme na Moravě to vybrali, ideálně přijít někde na základní školu nebo na nějakou, občas to i vyřazujou, nebo to mají prostě na vyhození a jsou líní se toho zbavit. Svařická zástěra. Nebo svařická zástěra, když si dokonce pamatuju, že svařické zástěry se dali koupit v barvách, asi v 6 nebo 7 různých barvách, dělali se z toho výborné boty a tady tyhle sraničky. Teď už v podstatě to moc není, ale ještě teď jsme našli nový ten, nevím jestli tady je okolo, ale zeptat se v čalovnických dílnách. A pokud je tady třeba v okolí nějaká fabrika nebo něco, co by dělali jakékoliv kožené věci, sedačky, hlavně sedačky a tady tyhle věci, produkují neuvěřitelné množství zbytků a v podstatě třeba i kazových věcí, které se jim vrátí, takže třeba půlka takového polštáře, jo, z krásné červené kůže, měla tam asi centimetrový nějaký záděr, tak to měli jako kazový, tak jako mě to takhle dali. Jo, člověk se musí toho, člověk nejenom nesmí být líný, zkusí se zprávě zkusit poptát, ale v dnešní době už to není problém, je spousta for, střetí vlastně jako komplet, taková naše česká střetí komunita, fungujeme na půru bot, kdy tam si vyměňujeme veškeré, no hlavně se teda chlubíme, co jsme se mnou udělali, ale vyměňujeme si potom jako návody, je tam spousta návodů, jak dělat masky a tady tyhle věci. No, kůže se samozřejmě, kromě toho, že můžete něco zrecyklovat, použít tu žíninku, nebo nějaký ten starý rozervaný gauč, nebo nějaký kožík, něco takového, tak se kůže dá samozřejmě koupit i nová. Jo, ale to už je cenově se to trošku pohybuje výše. Člověk musí vědět, co dělá. Dá se koupit, když koupit té kůži z krávy, tak oni nejlevnější na celé té krávě jsou ty boky, kde jsou ty nohy, tomu se říká kraj, prostředek vlastně celý je krupon. A když koupíte ty kraje, tak oni vycházejí tuším za 6 korun za decimetr tuším. No to cože, dá se to objednat normálně přes e-shop, pošlo vám to nějakým PPLkem nebo poštou a koupíte si vlastně kraj z krávy, který může mít, já nevím, 40 čísel, je to skoro metr 20 a vy to koupíte asi za 3-4 stovky. Jo, takže není to zase taková palba samozřejmě, ale recyklace je vždycky levnější, protože je to zároveň. Ty recyklace jsou aj právě ty krupony a ta kvalita, jo, a ještě to prověřené. Jo, může to být nějaké děravé nebo něco a to máme ten postup. Zahodilo z doba, ne, jako zase. V podstatě potom se to dá ještě doplňovat třeba různýma širokýma opaskama, jo, kdy už tady jsou třeba i zkletní nějaké kousky, tady tohle několikrát zachrání. Tam není jenom tak pro efekt. Ideálně zbroj je ta, která prostě funguje, jo. Třeba ve Warcraftu, už jsem zažil lidi, kteří prostě se zhlédli ve Warcraftu a přijeli na bitvu s obrovskýma ramenama, s obrovským úplně vším. No a nefungovalo jim to, půlka bitvy vysvětlila, že to je špatně, jak to nedělají a oni v tom pokračovali ještě rok. Ale jo, ideálně je, fantazie je fajn pro využití a modifikaci. A ten základ opravdu musí být funkční zbroj, jo. Tady tohle má stříz nějakého třeba Kirisu. Jo, nosilo se to v nějakém, přinesem to letu. To je v podstatě hrudní plát.
vybouchaný hrudní pád podle vašeho půlku, to je celé prostě. Tak, takové půlka nátěrníku by se nazval asi, jo. A potom jsou ještě další takové neméně důležité periferní, to je v podstatě ochrana trupu, kdy... To nejcennější, co máte, že? Žalunek prostě a to se vám drží při životě. Potom se doporučuje pořídit nějaké ochrany těch periferií, přece jenom je to zbraňový kontaktní sport, takže ty předloktí občas docela trpí, tam se nepovede kryt, tam se jemu nepovede sek, něco sklouzne, jo, modřiny, není to nic moc. A proto se nosí v podstatě nátepníky, může to být, ten základní tvar je vždycky stejný, je to v podstatě mančeta kolem předloktí, ideálně, která trošku vybíhají do lokte, pokud nejsou myšky. Jo, a kryje to v podstatě proti takovým těm nepřímým sekům, co sklouznou, ať ten člověk tomu vydrží držet. Tu zbraň celou bytu vlastně. Mimo jiné to vypadá i potom dobře, že jo. Dá se s tím potom vyhrát. Dá se to samozřejmě taky udělat z kůže, z plechu, je to jedno. Jo, někdo používá třeba i kroužky na to. Je to strašně variabilní. Potom to, co už skládáte na tu základní vycpanou zbroj, tak tam už je to prostě jenom přidaná hodnota. To je právě ten vnějšek, na kterém se potom člověk vyhraje. Prošívka může být úplně jednoduchá, ale když potom na to hodí nějakou takovou, tak už je někde úplně jinde. No a v podstatě, když má na sobě ten Kyrys, tady tyhle věci, tak je ideálně vybaven pro 100% akcí, kdy tam je vždycky za největšího geroje dostane nejlepší bonusy. Dostanete nejvíc životů. A celou tu akci si užijete vlastně jen za cenu vlastní energie. Nic vás nebolí, opravdu můžete vletět do každého střetu. Všude můžete skočit po hlavě. No, do toho jsem ještě chtěl právě dojít, jo. Takhle, bavíme se o nějakých životech. Jo, většina akcí funguje na tom, že ten soubojový systém je nastavený, má nějaké pravidla, nesmí se podat, nesmí se útočit na obličej, rozkrok, hlavu, prsty, takové ty... A slabiny, prostě. Jo. Ono, zlaté pravidlo je jednoduché, být tak, jak chceš být. Jo, takže vlastně to ve vračku postav se. To se těším, ale nikdy potkal vyvrát, až ve vračku postav někoho takového. S tím, že vždycky třeba, i když ho člověk mlátí, tak ho nemá z něho golfákem, že jo. Snaží se ti lidi pořád prostě třeba aspoň to tlumit trošku. Něco jiného je zase, když mu to ujede, proto právě nosíme ty zbroje, jo, že člověk aspoň nebrečí. Jo, nesmí se samozřejmě útočit třeba na klouby, nebo takhle, pořád se to bere, i když to občas už nevypadá, ale pořád se to bere jako legrace, jo, že se dělá... Nechcete nikomu ublížit a sám si nechcete přivést nějaké vykloubené koleno třeba. No, a v podstatě ty kosty životy třeba dostanou lidi buď za kvalitu toho kostýmu, a taky za reálnost vlastně těch zbrojí, jo, že základ je třeba dva životy, kdy ten úder ubírá jeden, takže musí dostat dvě rány, aby jako kdyby umřel. Jo, potom lidi, co mají tady tyhle kostýmy, reálné zbroje, tak mají třeba 6, 7 Je to stupňované, za tu prošivku dostanete třeba život navíc, když máte na prošivce ještě nějakou kůži, tak je to 2, a když třeba to máte už plech, tak jsou to další 3 životy třeba. Tak se nesmrtí. Někdy jste nesmrtí. Že potom vlastně vydržíte víc životu, než jste sami schopni udýchat. No. No, opravdu člověk v tom většinou běhá třeba průměrně nějakých 5-6 hodin. A ono se to na konci samozřejmě pronese. Jsou to ochranné prvky, dobře to vypadá, ale už s tím zároveň narůstá i ta váha. Proto je fajn, že je to třeba dobrá motivace si na to budovat fyzičku. A je to prostě, člověk se vyblbne a na konci dne, ať měl jakékoliv stresy a jakékoliv výbuchy, tak si jako potom sedne a dejte mi napít a nechte mi spát. A půjdu do hlavu. Jo, přesně tak. No, je to v podstatě, jako kdybyste, cítíte se většinou potom tak, jako kdybyste celý den strávili na bazéně. Člověk je absolutně mrtvý. Přesně tak, ale v hlavě má úplně.